Dobrý den, u dalšího dílu Polkacastu vás vítá Honza Prokop a se mnou tu klasicky sedí Kuba Hladík. Nazdar, Kubo. Čau. Tak pojďme asi nejdřív k olympijským hrám, které skončily. Já se teda přiznám, že i když jsem typoval 8 až 10 medailí, tak jsem z toho neviděl skoro vůbec nic. Takže nemám moc o čem mluvit, ale chtěl bych říct, že jsme získali 5 medailí. 3 zlatý, 2 bronzový, byly tam nějaký ty nečekaný medaile, ať už to byl ten šerm, což vlastně mušketýři v Paříži, to se hodilo. A potom si myslím, že i třeba Fuxa nebyl úplně favoritem, protože on byl favoritem na všech předchozích olympiádách, kde mu to nevyšlo a tady už podle mě ho média úplně nefavorizovali. A pak samozřejmě Nicole Ogrodníková, která hodila oštěpem a zachránila pověst české atletice, protože asi po 88 letech nebo kolika jsem čet, by to bylo bez medaile. Takže asi tolik k tomu za mě, jestli ty k tomu něco máš. Ale já jsem to taky moc neviděl. Viděl jsem v finále té smíšené čtyřhry Machač Siniaková. A to je z těch medailí asi všechno. Ten tenis, co jsem koukal, tak vlastně ve třetím setu se hrál super tiebreak do 10 a tam Kateřina udělala nějakou dvojchybu a to vlastně řeknu na 5-3. Tak říkám, tak to je hotovo, jako tady v té situaci, ještě když ten Číňan podával jak z partnesu. No a on nám potom dopřál a udělal dvojchybu na matchball a to jsme využili, takže tam byla asi, myslím, obrovská klika. Opět tam byla vidět taková ta česká asi bojovnost a zarputilost, protože Číňani se furt smáli, byli to tak jako uvolněně, jako jo, jsme ve finále. A takže to asi taky nebylo úplně čekaný, si myslím, ještě jako doplním. Ale jinak jsem toho moc neviděl. 5, já nevím, já si myslím, že bychom typovali nějakých 8, 10 předtím, nějaký ten. Takže 5 asi jako málo, ale asi realita dnešního českého sportu, no, letního. Jo, tam v Tokiu, což byla předcházející olympiáda, bylo 11 medailí. Já jsem si tady ještě předtím, než jsme šli natáčet čet, rozhovor s panem Kejvalem, což je předseda olympijského výboru v Česku. A v podstatě on tam mluví o tom, že to byla úspěšná olympiáda, že máme 3 zlaté medaile a že ho mrzí, že nepřijelo tolik Čechů do Francie, do Paříže, že to jako je krásné město a bylo otevřené jako bezpečnost a všechno tam jako hezky takhle mluví. Já si myslím, že vzhledem k tomu, jaký ten rok byl pro českého fanouška, že jsi měl mistrovství v biatlonu v Česku, měl si mistrovství světa v hokeji v Česku, měl si mistrovství Evropy v Německu, což je prostě za horama jenom, tak já si myslím, že prostě ta finanční dostupnost pro ty olympiády už je prostě pro český fanoušky jako složitá a teď jsem si čet, že i jako rok a půl si musel schánět lístky dopředu, takže si úplně nemyslím, že jako je to to. Navíc tam těch českých vlajek bylo vidět docela dost, to si zase úplně pojďme jako říct, že nevím, kolik jako Čechů chtěl, aby tam bylo. A ještě říkal, to bylo hezký, že třeba na divoký vodě bylo hodně lidí, a na to Češi nejsou tolik zvyklí, tak proto jsme tam nezískali medaily, což mi přijde jako úplně z cesty, že spíš by to mělo být naopak, a i když ty lidi jako nefandějí vloženě tobě, než vou tam jako, já vím, prskavec do toho, tak si myslím, že furt jako ta energie z těch lidí je úplně jako daleko jiná a lepší, než když jako jedeš prostě po prázdný řece, no. Takže jako úsměvné. To víš sám, i když hraješ hokej, hraješ venku, a je tam prostě přijde plný stadion a jedno, jestli fandí tobě nebo fandí soupeři, tak stejně se ti hraje líp, že? Protože není prázdný zimák a neslyšíš každý prdnutí na ledě. Takže tohle je absolutní nesmysl a je vidět, že máme ve vedení odborníka. Jo. Takže prostě uzavřel bych to slovy, sport je nevyzpytatelný a doufejme, že se to zvedne do dalších let, no. Že
těch medailí bude víc než 5. No a můžeme asi na fotbal, kvůli tomu jsme se i dneska sešli takhle virtuálně. Událo se to, že Boleslav hrála s Berševou, první zápas toho dvojzápasu. Skončilo to 1-1, tak pojďme asi k tomuhle z tomu zápasu. No, popravdě, jak jsme měli očekávání. No, já jsem čekal remízu. Já nevím, jestli jsme tady typovali výsledek, já si myslím, že ne, možná. A což se ve finále potvrdilo, výsledek 1-1, když přeskočím nakonec. Ale vždycky začínáme od sestavy. Co můžeme říct sestavě? Asi to, že Martin Králik vynechává zatím Evropu, že to jistí z lávky a v základu byl Tomáš Král, což který jsme říkali, že tam patří, a Marek Suchý. Jinak Fulne Kostka, klasika. V záloze kromě Maška se asi nic nezměnilo. Vidra Langhammer, Mareček, Kušej, Mašek a Ladra v útoku na Hrotu. To je vlastně ten post, který furt se bavíme o tom, že nám tam někdo chybí, protože Ladris asi není úplně ten hroťák, který by tam měl sbírat nějaký balony a držet míč, že spíše takový ten podhroťák nebo křídlo. No a jak jsme to viděli, no takhle, ještě bychom měli začít před zápasem, co se dělo, a to byly fronty u turniketů, klasicky předstupem na stadion. Byli jsme tam i svědky nějakých jako slovních konfliktů, kdy to tam bylo lehce vyostřený, protože jak už je tak nějak Boleslavy tradiční, tak je otevřený jeden ten vstup, respektive dva jsou, myslím, dva nebo tři. Čtyři brány, čtyři turnikety z osmi, že jo? Máš jakoby, jo. Každá ta brána, ten vstup jedna, dva, tři, čtyři, tak mají dva turnikety, tak jsou standardně otvíraný jenom polovina prostě vstupu, co je, no. Ve finále, kdyby byla otevřena ta druhá polovina nebo aspoň dva, tak to dost vyřeší situaci. Třeba tady to stálo až někam za kruháč, ta fronta. Tam začaly vlastně ty pořadatelé, ty, co tě šlepsujou, tak tam začaly jako pořádávat, ten, kdo má lístek, tak sem, ten, kdo má aplikaci, tak doprava, doleva. No je to chaos úplně brutální, tam by stačila dát zalaminovaná cedule prostě sem s lístkama, sem s aplikacema a nazdar. Jako to. My jsme naštěstí přišli včas, i když my jsme šli hodinu, necelou hodinu před zápasem, nějakých 40 minut před zápasem, což já už jsem si říkal, že bude asi pozdě, ale ukázalo se, že ne. Už tak se tam vytvořila ta fronta a přesně jak ty říkáš, jo, už tam lidi byli docela nervózní, pokřikovali právě tady ten pořadatel, něco jako takovýhle zařval, oni hnedka už jako přešli do protiútoku. Jak říkáš, tam by to vyřešila prostě nějaká cedule s dvě šipky, ty sem, ty tam, ale pak, když jsem viděl ty fotky na sítích, že lidi stáli opravdu až jako za kruháč a ještě se to jako točilo dál k další křižovatce, tak pak jako to nepůsobí vůbec profesionálně a klasik by řekl, otevřel si hospodu a chodili mu tam lidi, jo. Ale pojďme k tomu fotbalu, ono tam něco podobný smyslu jako zaznělo, že vy jste nečekali, že přijdou lidi na Evropu, když to tady všude zvete, že jo, vlastně ten den pan Truda natáčel video, chtěl pozvat fanoušky, no, tak fanoušci přišli a čekali tam za hotelem někde za rohem, no. Jo, pojďme k tomu fotbalu, ty jsi to řekl, ta sestava, když trošku ještě poskočím dopředu, tak zápasu Budějovicím, tak když porovnáš ty sestavy, tak myslím si, že už pan Holoubek našel nějakou stabilizaci v té sestavě, že už to nejsou nějaký tahy a ty hráči už teďka hráli na nějakých postech, minimálně ta obrana, jak ty jsi říkal, tak tam se teďka došlo k rotaci Králik Suchý, takže tak. Já si myslím, že do toho zápasu jsme nestoupili nejhůř, ale mohli jsme prohrávat 1-0 a tam naštěstí byl offside, odmávaný, odpískaný, takže jsme pak vedli my 1-0 z penalty. Neviděl jsem vlastně ani opakovačku té penalty, jestli byla, nebyla, někdo psal, že přísná, ale rozhodčí to odpískal, takže Patrik Vidra mohl proměnit penaltu a dát gol první v Boleslavi. Trošku překvapivý exekutor. Jo, to jsme se respektive, já myslím, sazenýho Vasila, myslím, že dá gol a tak jsem se radoval, že když je penalta, že bude Vasil a promění a pro nás určitě na tribuně překvapení, že šel Patrik Vidra. Po zápase jsme potom četli nějaký rozhovor s ním, že jsou vlastně určený tři, on, Vasil a Ladris.
a s tím, že Patrik Vidra si věřil a kluci mu to nechali, tak to kopnul to dobře, důležitý gól, takže asi nic proti, no. Jo, paradoxně od toho gólu jsme přestali hrát, a nebo Berševa začala, to je otázka, a trvalo to až do nějaký 55. minuty, kdy jsme i dostali branku, smolnou branku, tečovaná střela, ale nutno říct, že Berševa, i když jim to nevycházelo třeba některé věci, tak si furt věřili a třeba ta rozehrávka od golmana, oni to udělali čtyřikrát, pak jim to dvakrát nevyšlo, šli to udělat znova, pak jim to vyšlo, nevyšlo, jako měli to jak na houpačce, ale vyloženě chtěli hrát s balónem a ty hráči si užívali balón i v situacích, kdy podle mě jako český trenér už třeba jako Péťa Rada už by ty hráče tam honil po hřišti. Takže to byl asi největší rozdíl, kterýho já jsem si tak nějak všimnul. No a potom Boleslav vystřídala. To první střídání ještě nebylo úplně tak úspěšný, ale to druhé střídání už se ukázalo jako úspěšnější. No a pak teda ještě začalo pršet, to bych taky jako do toho řekl. A tam nám to šlo, v dešti nám to šlo. Tam jsme mohli rozhodnout zápas. Tam běžel nejdřív John sám na bránu, přeloboval brankáře, ten to ještě stihnul vyrazit na roh. Potom tam měl střelu Burián, která šla těsně vedle tyčky. No a poslední, a to byla tutovka Dominik Kostka, který loni napálil z 30-40 metrů gol pod Wingl, tak teďka z 5 metrů netrefil bránu. A to si myslím, že nás může mrzet, ale asi se mu prostě ten mokrý balón svéz po té mokrý kopačce, no. No, hele, jako asi 1000% šance, no. A takhle, vědí to všichni, ví to Dominik, vědí to trenér, vědí to hráči, ale samozřejmě ho podpoří, protože to se prostě stane, je to kulatý a jak říkáš, třeba tam bylo podmáčený, to bylo mokro, mokrý balón, víš, jak to je. Takže jo, k tomu začátku druhého poločasu, my jsme té brance, kterou jsme održili, šli jako hodně naproti, my jsme byli hodně pasivní. Nemyslím si, že ta Izrael začala tak jako hrát lepší fotbal, ale spíš my jsme fakt byli hodně zalezlí a úplně jsme nezachytili ten začátek toho druhého poločasu. Myslím si, že oni dokonce mohli 2-1, 3-1 jako výst nějak potom startu toho druhého poločasu. Takže zaplať pambu za 1-1. Ten konec škoda, já myslím, že já tě opravím, ten Solomonek běžel sám, že to jako přeloboval, že golman se to nedotk a šlo to rovnou vedle těsně. Nejsem si jistý, já právě myslím, že někde jsem slyšel a podle mě jsme kopali roh pak, ne? Nebo já si myslím, že to byl, že teď nevím, jestli Holoubek nebo ten jejich trenér říkal, že měl právě skvělý zákrok při této šanci, ale jako je to jedno, nebyl z toho gol, takže jako byla to, já nevím, 90% šance a bohužel z toho nebyl gol. A jak jsi říkal, oni byli hodně šikovní, jako fakt si dovolili věci, které si prostě tady v lize ani nikdo nedovolí. Na místě kličičky a vzadu a ta rozehrávka. A bude čeká nás hodně těžký zápas u nich. Naštěstí, to, což je jako mírný plus pro nás, že oni nehrajou doma, že nehrajou v Izraeli, ale hrajou, myslím, že v Bukurešti, v Rumunsku někde. Bulharsku. Tak to je jediný štěstí, že by to nemusela být taková ta pekelná izraelská atmosféra. Ale jinak jako takhle, oni od začátku si sem přijeli pro bod, to vypadalo. Oni polehávali, zdržovali už jenom tou rozehrávkou, že jo, prostě chtěli to tahat co nejvíc. Každý kontakt je bolel, leželi, takže oni si pro ten bod přijeli, ten měli, ten maj. A teď to bude jako bez rukavic takzvaně souboj, no. Kdo z koho? Jo, bude to těžký. Ty jsi říkal to Bulharsko, tak jako lepší asi než Izrael, kde by bylo 40 stupňů vlhkost, ještě jako diváci. Uvidíme, jak to bude v Bulharsku. Bojím se taky toho, aby to hřiště jako bylo nějak v nějakém stavu, kdy se na něm bude dát hrát dobrý fotbal, ale to se nechme překvapit. Podmínky budou pro oba týmy. Když se tam nedá hrát dobrý fotbal, tak je to výhoda pro nás, ale protože oni jak jsou šikovní, tak oni asi budou chtít dát fotbal. Finále tam by to vyhovalo možná na nějaký ty nákupy naše slavný, tak možná by to bylo lepší. Když seš u těch nákupů, já jsem si tady napsal jméno Pulkrab, protože i už před tím zápasem ve čtvrtek v Hradci vlastně nastoupil v základní sestavě, pak já jsem poslouchal i Foodcast, kde Jakub Podaný, který ho zná
z Bohemky, tak říkal, že prostě je to málo, že to není ten Matěj Půlkrab, který ho on zná, že bude muset víc zabrat. Zase podle mě v tom zápase úplně nepřesvědčil těch vybojovaných balónů nebo to, proč on je na tom hřišti, bylo málo. A jestli čekáme, nebo působí to na mě, že čekáme na to, až se uzdraví Lamine Javo, že trenér prostě asi, nebo minimálně klub nechce teďka nikoho asi přivíst, ale je to, jak ty jsi říkal, že tam je Ladris, který to není úplně jeho post, tak tam nás prostě tlačí bota, no. Jo, je to znát v těch zápasech, když jdem do té plné obrany, tak jako, co tam ty kluci mají dělat, že jo, Vasil s Ladrisem, Mareček tam je, to nejsou žádný čahouni a jsou oni tam s těma balonami mají dělat, že jo, jako, nevím, podle mě v dnešní době už by to ten jeden nějaký robustní měl na nějaký ty zápasy být a podívej se na ty týmy, jako každý ho tam má, jo. Slávě ani nemluvím, Plzeň tam má Vašulína, takže jako Baník tam má taky spoustu, má tam Klímu, že jo. Takže mi tohle nám chybí a pořád budu se opakovat, opět si myslím, velká chyba pustit Jusufa, který teďka na Bohemce se Spartou utek, dal góla. To je hráč, prostě, který nám tady chybí a který byl podle mě o level výš než Matěj Půlkrab. Jo, tam asi podle mě došlo k tomu, že mu řekli, že nebude mít třeba takovou roli, jako měl za Marka Kuliče a on prostě si řekl, že chce odejít. Nicméně další jméno, který jsem si vypsal, tak je, a to už asi dostaneme k tomu zápasu s Budějovicema, takže jestli tam ještě něco máš k té Berševě. Samozřejmě. Jo, ještě tam diváky, mám tam diváky, protože opět se my takový bojovníci za Boleslavský klub, opět se po zápase strhla mela na sociální síti ohledně té tribuny vlastně, která je snímaná z kamery na tu východní, tak na tu východní samozřejmě ty lidi moc nechodějí. Za první tam, já jsem tam byl vlastně s tím Transinvestem, takže když tam svítí sluníčko, tak půl zápasu nevidíš. Je to prostě blbý, praží tam na tebe sluníčko a nechceš tam jít, když nemusíš, tak tam nejdeš prostě, tak si koupíš lístek jinam. Opět se tam strhla mela, že prostě na Boleslav nechodí fanoušci, zbytečný klub atd. Pak se smějou samozřejmě tý hlášený návštěvnosti, což teda tomu se smějou taky občas, ale teď to bylo jako reálný. Já jsem vyfotil vlastně ten pohled z té východní na tu jižní s tou západní a dal jsem to tam a ve finále nám tak nějak lidi dávali zapravdu, lajkovali to hodně, docela to mělo úspěch ta fotka, takže viděli, že to není jako, že to není úplně černobílý, ale že občas to i barevný je, no, ty serečky. No, takže nás sledujte na sítích, protože se tam můžete něco dozvědět a k tomu se taky dostaneme. Jdeme teda na ten zápas s Budějovicema, tady takový oslý můstek, Florán Poulolo, který hostoval právě v Budějovicích, tak už není součástí našeho týmu boleslavského, už je v Rumunsku a já si myslím, že to je smolný až nepovedený angažmá, ale ze strany asi klubu bych řekl. Že prostě jsme ho přiváděli jako posilu a nedokázali jsme mu najít prostě místo v základní sestavě, po případě ani na té hraně té sestavy tak, aby on byl využívaný. Takže asi pro něj dobře i pro klub, že prostě odešel. A pojďme na ty Budějovice. Tak ta sestava byla hodně podobná tomu, co jsme viděli ve čtvrtek, jaká byla základní sestava ve čtvrtek. Nastoup místo Marka Suchýho tam nastoupil Králik, pak tam byl Mára Matějovský s Patrikem Vidrou a v útoku tam to bylo bez změny, jediná změna byl Mašek s Buriánem, takže Burián byl v základu a odehrál celý zápas. Já jsem si ve čtvrtek dělal srandu, že on je vidět až po nějakých 10 minutách na hřišti, což se ukázalo i s těma Budějovicema, kdy on po 10 minutách tam měl dobrou akci, dostal se k balónu, posunul ho pěkně na, myslím, Ladrise a byla z toho šance. Takže jako ten první poločas a obecně ten začátek byl takovej nudnej, asi z obou dvou stran, bylo to z vápna na vápno, žádná nebezpečnější šance, akce, nic. Pak teda tam ten podražený balón, Králik propál všechno, co mu stálo v cestě a svýmu bývalýmu klubu přidělal další vrásky. No a pak tam měli Budějovice, Ondrášek tam měl šanci na 1-1, trefil tyč. No a pak už to bylo tak nějak na jednu bránu a Boleslav zaslouženě
zaslouženě vyhrála a já si myslím, že Budějovice budou mít velký problém, jestli se tam něco jako nezmění a opravdu jako tam ty díry v té obraně bylo až jako trapný, jako co se tam dělo, takže ten výsledek je super, 4-0, ale nebral bych to jako zase nějakou výpovědní hodnotu, že jako teď jsme na vlně a podobně, protože Budějovice prostě byl, to je druholigový tým teďka momentálně. Jo, souhlasím. Souhlasím s tím, co jsi říkal v tom prvním poločase, tam do té 17. minuty do toho gólu. Já jsem mi to tam možná říkal i na tribuně, že hele, to prostě nebaví, jako tam na to koukáš, ale vlastně jsem se přistihl, že koukám do blba. Víš, jako že prostě tam to bylo jenom od vápna k vápnu se hrálo. Žádný jako šance, nic, žádný akce a jenom se tam tak nějak bojovalo. Pak naštěstí ten gól to trošku rozčísnul. No a ve druhém poločase tam hnedka po pauze vystřídal Mašek Marečka. To jsme tam komentovali, jako že ten Dan Mareček to hodně odnáší. Na to, že to je náš nejlepší střelec z ligy, tak docela dostává bídu od trenéra tím, že ho stavuje v poločase a tak. Různě cestuje se stavou, takže pro něj nic asi příjemného. Ve 49. po hezký akci Vasil Kušej dával do prázdní brány. Důležitý gol pro něj, že konečně se trefil v lize a zase by to mohl trošku odšpuntovat a taky to asi z něj mohlo spadnout teďka, že prostě už má ten zářez. Já co musím říct teďka, což asi Vasil třeba neví, no možná ví, tak za náma, dvě místa za náma seděl Jindra Kestl z reprezentace a potom, co, jo, sorry, Jarda Kestl, tak potom, co vystřídal Vasil a Ladris, co šli na střídačku, tak Kestl se zbalil a odjel domů. Takže asi víme, na koho se tam byl podívat, že jo, těžko. Koukám teďka, jestli nestřídal někdo z Budějovic zrovna v tu chvíli, ale to asi nepřijal se na Budějovice. Takže reprezentační trenér tam byl se podívat na naše kluky, což je zase motivace dalších zápasů pro ně, jestli si to poslechnou. No a pak jsme přidali Mašek v 64. a myslím, že možná pro něj první gól v lize na Boleslav, nejsem si jistý. A dneska jsem koukal na sestřih a tam Borec říkal, že druhej, ale já si taky myslel, že první, že tam byli se Stránským měl jeden navíc a ten měl jako jeden, takže to bylo takhle, no ale prostě jeden z prvních gólů dal. První dobře, že to už puntoval pěknou ranou a v 79. to pak ještě potvrdil Solomon John gólem. Ale přesně jak jsi říkal, jo, já bych samozřejmě super vítězství, důležitý body, ale nějak bych to jako nezveličoval. Zase jsem čet nějaký názory, že super, Boleslav je zpátky a blablabla. Opatrně, protože ten tým je fakt, jako ten tým Budějovic je, to je druholigový tým a ty jsi říkal, že budou mít velký problémy, oni už mají velký problémy. A jasně. Teďka mají nějaký program, taky jsem to někde viděl a oni reálně jako třeba na konci měsíce nemusí mít ještě furt jako bod, jo. Oni mají skóre asi kolik mají, 1-17, něco takový nějaký nesmysl úplně, nebo 1-15, nevím. Takže jako za mě to byl jeden z nejhorších týmů, co tady za poslední roky byl, nejenom jako za poslední třeba rok, ale roky, protože kromě té tyčky toho Ondráška, na kterou se třeba dneska hodně vymlouval trenér Straka, nebo vymlouval. Říkal, že by ten zápas vypadal jinak. Ano, ale ten zápas by vypadal jinak i proto, protože my jsme mohli třeba vyhrát 7-1. My jsme taky dali tyčku, byly tam tutovky, které jsme nedali, takže ten zápas mohl jako vypadat ještě hůř v finále, než vypadá 4-0. Takže na to bych, na nějaký štěstíčko bych se asi jako v případě Budějovic neodvolával a začal bych makat a začal bych to asi trošku i doplňovat ten kádr. Každopádně k tomu, když to uzavřu, Kestla jsem říkal a diváci počet, no, nějakých 3017 hlášených, reálně bych to viděl jak na 2000, no. Tady bych byl teďka ta vlna toho, těch sociálních sítí a nevěřil by. No tak ty hlavně si seděl na té jižní, takže ty nevíš, jak to vypadalo na té jižní, ty víš jenom ty dvě malý, ale jo, jako asi uzavřel bych to tak, že Holoubek porazil Straku v tačím souboji. A já jsem ještě jako tady při nějaký té přípravě jsem si říkal, že teďka ty Budějovice, po případě ta Dukla, protože jsem viděl hrát oba dva týmy, Duklu na Spartě a Budějovice teďka s náma, já si myslím, že třeba ideální dva týmy, který určitě budou schájet nějaký hráče, nějaký posily. A neříkám, že my bychom měli jako se někoho zbavovat, ale pokud bychom chtěli dát někoho na hostování, tak si myslím, že hráči třeba jako je Patrik Žitný, který nehraje, nebo Antonín Laníček, tak si myslím, že jsou přesně jako, nebo měli by být u těchto z těch týmů jako na nějakém seznamu, že by si je mohli získat. A pro nás jako dobře, že nebudeš posílat hráče na hostování do druhé ligy,
ale budeš je mít v té první lize, takže pro ně těžší zápasy, lepší zápasy a můžou jako vyrůst nějak, jo, ale otázka je, jestli zrovna tyhle ty dva potřebuješ jako rozehrávat na hostování, nebo se jich chceš jako zbavit na prodej, no. Jo, to souhlasím, to, asi by to bylo řešení, ale přesně jak si řekl, otázka, jestli je chcem udržovat tady dál v kádru, nebo je chcem střelit na stálo, což pak teda se asi nabízí nějaká ta druhá liga, no. Ale ještě teďka k tomu mě napadlo, bavili jsme se o tom, že třeba takovej řezníček, Jakub, útočník, který je teďka v hledáčku třeba Dukly, tak hele, jsem na lavičku asi proč ne, jako dávat ho tam do ty zápasy, o čem jsme tady mluvili, že Ladris úplně není ten hroťák, tak proč ho tam nevyslat 60. jako do té plné obrany, ať tam bojuje, že jo. Střelec to je, takže já si myslím, drahý by asi taky nebyl, takže to si myslím, že sice nejsem žádný zastánce nějakých, jako řeknu, v fouzovkách veteránů, je moje 35, ale proč ne, jako. Jo. Ještě jedno jméno jsem si napsal, když se bavíme o tom hostování, tak jsem si právě napsal Flodera. A prostě to byla posila, jako oznámený nejlepší gólman druhý ligy pomalu, jakože to, že nás tady jako spasí. Nedostal se přes Trmala a nedostal se asi ani přes Mikulce na lavičku. Já si myslím, že teďka jeden z dvojice Mikulec Floder by měl zamířit právě na nějaké jako hostování, ale teď u těch golmanů je prostě problém, že ty týmy ty golmany mají a jako stavíš ty týmy od golmanů. Takže to je asi podle mě jako nereálný, ale pak teda jako v mých očích vůbec ten přestup nedává smysl a vlastně nedával smysl ani když se oznamoval, což jsme tak nějak jako říkali, tak teď se to jako ukazuje ještě o to víc, no. Nedávalo to smysl, přesně jak jsme to říkali jsme to v nějakým díle. A teďka ty týmy mají samozřejmě svoje jedničky, tam jediná šance je, že by se teďka někdo zranil, ať už v první lize nebo ve druhý, nějaká jednička a pak by tam mohl třeba Mikulec nebo Fluder jít, ale já jsem samozřejmě Fludera chytat neviděl, ale za mě Mikulec není důvod, proč by měl odcházet a naopak bych poslal Fludera. Jo, no a teďka těm zápasům, tak Olomouc venku, Slávě doma, Teplice venku a Liberec doma, hodně těžká čtyřka a tam si právě myslím, že jako jestli uvidíme, nebo tam se jako ukáže, na jaký cestě jsme a prověrka to bude podle mě solidní. Do toho ještě tam nějaký ty poháry, doufáme, že postoupíme, takže pak tam ještě máš další dva zápasy a hodně těžký měsíc před náma, no. Tam je ve čtvrtek, je tam vlastně ta odveta v tom Bulharsku. Já jsem dneska poslouchal tiskovku, kluci se z Bulharska vracejí v pátek rovnou do Brna a zůstanou v Olomouci. Takže to je super, že ušetří prostě spoustu hodin nějakým cestováním do Boleslavy a z Boleslavy pak do Olomouce. Takže to je dobrý, ale hrozně těžký. Já jsem teďka popravdě, ještě když se vrátím k Budějovicím, tak jsem čekal, že lehce pošetříme sestavu. Že třeba Vasil Ladris, že by tam šli až třeba ve druhém poločase, když by jako teklo do bod, jak si říká. Ale to se nestalo, hráli jsme v plný, ve čtvrtek budeme opět v plný. Otázka, co vyběhne na Olomouc, a já si myslím, že ano, my sice říkáme furt, že jako anglický týden v Anglii to hrajou furt, ale tyhle mi přijde, jestli tenhle zátěž trošku není jako už moc, jako hrát za týden teďka tři zápasy. A tak ono zas máš pět střídání, takže ono zas prostě ty to můžeš protočit vlastně půlku sestavy, můžeš protočit, což teďka se jí stalo, takže já si myslím, že zas v dnešní době těch dat a podobně, tak asi snad jako si to dokážou pohlídat, no. Ale asi bych to uzavřel tímhle s tím těžkým jako s čtyřbojem, možná šestibojem, nevím, kolik tam bude ještě zápasů s tou Evropou, těžko počítat, ale pojďme jenom říct divákům informaci, jak jsme hráli my fotbal. Když jsme je zvali minule jsme je zvali na souboj boleslavského Bčka hokejistů proti Kochánkům, tak jak to skončilo, Kubo? No, v sedmý minutě jsme vedli 2-0 a bylo po zápase, no. Kluci Kochánek to složili a konečný výsledek byl 6-1 pro nás, no. Jo, tak ono, když přijede Ladris s Kušem, tak prostě to je těžký, jo. Vzal tu desítku a stopnul jsem si napravo, byl jsme tam takový trojzubec vlastně ještě s tím naším hroťákem a
a vlastně zařídili jsme všechny góly, takže asi spokojenost jako stroj s Upsem. No. No, nevím, jestli Jarda Kestl se byl podívat, ale třeba nějaký scout tam byl. No a já jsem ještě si, ale takhle, ještě důležitý je říct, že se vybrali nějaký penízky pro mládež místní, takže to splnilo očekávání a všichni jsme si to užili. No a já jsem si na to připravil takovou jobovku, protože teďka se nám, nebo zakládáme novou rubriku, takže chci pozvat lidi na sociální sítě, ať to sledujou, protože to bude hodně zajímavý, si myslím. Takže v pátek na sociálních sítích se sejdeme všichni. No a Kubo, mám tady pár otázek jenom na tebe a bez přípravy, abys ukázal, tak jako jednoduchý, jo, jednoduchý. Oblíbený sportovní klub? Manchester City. Oblíbené číslo? Ale těžký, no. Jako já jsem těch čísel protočil hodně, ale asi jako nejoblíbenější byla 61, no. Oblíbená sportovní značka? Under Armour. Nějaký rituál? Ale asi nemám žádný, no, jako před zápasem, když se hrajeme třeba sobotu, neděli, tak po obědě chodím spinkat, jako. A oblíbený film nebo seriál? No, hele, asi bych tam dal teďka seriál Stranger Things, no. Dobrá, já jsem si připravil jenom 5, máme jich 15 celkově. Už se nám to zbíhají se nám odpovědi, takže v pátek myslím si, že to odpálíme hnedka velkým jménem, minimálně tady v Boleslavi, takže se máte na co těšit, takže nás sledujte na sociálních sítích a za mě to je asi všechno, Kubo. Za mě to je asi taky všechno a děkuju za kratičký rozhovor. Není zač, takže sdílejte tenhle ten díl, odebírejte nás, sledujte nás, děkujeme za to a mějte se krásně. Čau.